Ale jsem rozmač tady, jo. Počkej. Už se to natáčí, tak už jdu, ale už se to natáčí. Já musím radit. Tak mamka v akci. Mamka jde dělat baglistu. Musíš si to ošahat sama. Zmáčkni to bílý tlačítko. A jeď. No? Jo. No musíš si to, no jenom ty 2 páčky, musíš si to ošahat, já nevím přesně, jak bych ti to vysvětlila. No Hané. Tam tu napravo, tak tu máš na tu hlavu, ne, víš? Jo. Aha. Normálně natáhni úplně to rameno dopředu, tam, kde máš nejvíc toho a pravou rukou ovládáš tu styček. Do strany. No. Pustý. Nahoru. Levou rukou. Dobrý bagrista. Krásný. Ale a protože se ještě to, nebo se podívá. Ale máš to vypnout, nebo to vypnout? To asi ne, ono se to pak vypne. No, vidíš to, tady to povede. No? A ty jsem to dozadu toho auta, hele. A teďko jdeme ještě po tebe na loď. Půjdeme se tam podívat ještě. No a musíme si máknout, aby jsme to stihli ještě tam naproti. Tam je právě celý ten vesmír. A pojďte na úlož. Můžeme všichni dělat bagristy. Jdem na to.